To je ova. Ty vole. To byl faul? Na žlutou. Faul na blízký nos. To je faul. Tohle je pískejto. A ty daj nějaký problém. Odvětšil někam. Tak já co bude v Rikardu sobotu, jo? Jo, už točím, už točím. Hlavní. Hej, hlavní. Hlavní. Už to je radši, neboj. Víš, nebývajte ho. Ale ten hlavní to víš, že je ten možná má taky tenhle. Ale ten na to nevypadá úplně. Tohle píská děti, ty krávu.